Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně a já vás vítám u dalšího Let's Play z Miniher a dneska tady jsem společně s Pedrem, ahoj. Ahoj. Jiříkem, ahoj Jirko. Ahoj dá. A Kelem. Hello. A kde je to no. pivo? <laughs> to je čekáme pěkně na pivo. To je Jsme si sem přišli sednout, že si tady dáme nějaké pitíčko takhle na začátek. <laughs> <laughs> obsluha nikde. <laughs> a obsluha nikde jako. jako Nejsou co tu no. Jak tady je jedno. Tady je jedno pivečko, no a tak chci nosit i k tomu. No. tak chci mi říct, že fakt fakt zprostý, to neřeknu. Jako, kde starý můžu vymočit? A jo? No a dneska si zahrajeme minihru BadWars, protože jste nám o to hodně psali. A taky jsme to už delší dobu nehráli. Takže, uh, já bych se připojil na, na server 122, to je takový krásný číslo, co vy na to? Um, takže BadWars, 122, jo. A kde okay, je 122? Jsem tam, tam. Jo, OK, Jo, A rychle, tým. Red. Jaký chceš? OK, red. Tak jo tam. Jste tam? To yes. víš. Jo, jo, jsme tam všichni. Oh, yes. tak jo, tohle je Jo, tak hožší hožší jsem tohle jsem nikdy nehrál. Tak, tak to je dobré. dobře. Ahoj. Ahoj. <laughs> Postojíme cestu na střed? No jasně, to už je opět chytrý. <laughs> OK, jdu na to. <dělám> to. <laughs> mě to nějak seká? Mě ne, tak to bude u tebe. Můžu já jít restart? Nemůžu, ne? To už se pak nepřipojím. a, -a nemůžeš. Máš pod tato internet. Nedržíš shift nahodou celou dobu? Ne, ale byl <laughs> zmáčklej, No ne, byl on asi, jak jsem zůstal... OK, OK, jak jsem měl ten shift zmáčklej v tom, v tom lobby a portlovi, tak asi zůstal zmáčklej. Good, už to funguje. <laughs> jo? Mm -hmm, tak aspoň rada okay. zase pro ostatní. Boží, <laughs> tentokrát zastávám postele. <laughs> Jo, to je důležitý, no to jsem úplně zapomněl, já, já jsem vlastně zapomněl, že tady... Jo, to je pravda, no. To mi to nedošlo. Ale no, tak hodí se to, no. Jako občas, někdy, někdy bys to mohl hodit, no. Takhle, a chceme to vyhrát? Ne, proč? A čo? Důležitý no, jen, tak je, tak že si tam. jako zahrajeme, pobavíme se, víš, nechcem to vyhrát, tak to. Nemusí je být úplně hamižný prostě. Okej. Okay. Už je to zastavěný takhle? Jo, jo, jo. Jo, tak já straně. si myslím, že pro začátek to stačí možná. Já to, já to budem ještě dále obstavovat, takže kludně, kludně vychodte na železo, zlato a tak podobně. No zlato, hele, to nehrozí dlouho. No, no. Mm, už tam jsou na středu, no. Bez tak k nám někdo tu cestu postaví, takže ji ani nemusíme stavět na ten střed. Jasně, můžeme... Já důvodit. si myslím, že ne, hele, že k nám někdo jako nepůjde. Víš, myslím a... si, že to ty lidi takový nejsou prostě, aby chodili jenom na nás. Nevím, no. <laughs> Ale tady je to takhle za barakádu, a když někdo přijde, to má trošku těžší a... Tak jo, já kupím čestku, kterou položím tady vedle a tam můžeme dávat věci navíc. A řekněte mi, do té čestky oni nemůžou, jo? E, do té dřevěný můžou. můžou, všichni, do dřevěný, ale do, do Ender ne. Čestky. Ale do Ender čestky nemůžou, prostě ne. tak. Jo, počkat, počkat. no. Ty krásu, No, nechtěl bych. Jako... Dobrý, dobrý, to se Tak tohle líbí, bude tenhle. rychlá hra, možná. Tak hoši, lucky block a pojď, Pedro. Jo, luk, kámo. Fakt? Si jo, luk, fakt. Tak jenom potřebuješ tý, to akorát <laughs> zlato, no. Na šíp. A ten nejde, Alebo... Ten... Dá, bude dá ještě z lucky bloku. A nebo z lucky bloku. Jde z lucky bloku taky, jo. Takhle mm -hmm. Je, je. Takra, šíp. jo, už tady máme cestu na střed. Jo? Tak já jdu, radši ten luk, já jdu, radši ten luk uklidit, ne? Kdyby náhodou s ním umřel. No on tě tam může vzít, že jo, v té dřevěné, ale... No, jsi... to Nemávej na mě! Nemávej co... Hej, já hej, tam hej, dám, počkat. já tam dám, jako to je podle mě bezpečnější, než ho mít u sebe. <laughs> Bych mohl koupit tady jednu Matildu, jenom tak jako kdyby náhodou. Bylo nejhůř. Poslatím jim na střed. Wow, dobře jí jako... vypil zelený. Petro, odporučám, Matouši, si, nehávaj na blízké ztratnutí, až někdo mm -hmm. na teba, ty len klik a oni se zlatnou budou Jo už zlaknou, to tu... jau, okay. už tu jsou no. Ještě už jsem tady obrnil no, nějaký tady. bloky. A tady nepadáme zbytečně. Mám takový tušení, že dneska vyhrajem hoši. Nechci takhle Myslíš jak... jo? Myslím, že jo. Ty úplně, já to zaťukám. Ale Tukám. modrý, jsou jsou loji už v podstatě, že jo, to... <laughs> Jaj, kámo, to ne, to ne, tohle. Tedy na nás nabíhal modrej a nevšim si, že jakoby, uh, že tam chybí blok, ne, tak zaučil do Voidu. <laughs> Ach jo. <laughs> tak, hoši. Takhle, znám jednou člověka budu. u nás v týmu, mě, který by tohle to zvládnul taky udělat, ale... <laughs> <laughs> znám někoho, mě. mě? <laughs> tak, pojď druhý laky blok. A bude šíp, hoši, a bude šíp, a bude to, hele. a bude to vyřešit. Ale protože to, že jsou ještě dva modří na živu, když už nemám. Ale mám prstu. tu, mám protože uh, Ender Chestu, do tý tak tý nemůžou, ne? Ne, no? ne, do tý nemůžou, tam oni vidí ty no. věci, že jo, svoje. Okay. Tady jdám, jo, vedle. Tak já to mám do té Ender teda. Oh, to Pedro zase jednou udělal něco dobře. Je oh, yeah. yes, to jsem. Tato... <laughs> Hele tam zelený, zelený, zelený. Miko, Miko, si že jdeš? si myslí. Mám tři goldy, takže já ti ten šíp koupím, jo? Tak ho kup, tak ho kup, ty jo, dobře gameře. Tak jo já to budu střežit. Máš ho v bedně. On nice. totiž přišel zelený nebo červený a dal mi železo, teda zlato, vlastní železo, a já jsem ho za to zabil. To se hodnej to se mi na to líbí. To se mi na to je líbí, tohle. Jsi to měslo, takový, fér nás, vej, takový fér, nevíš? Takový fér, Počkej, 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 on má to, on má ironovej. Tak běž, běž a hodil jsem prostě dělat voldy, aby je donesl. Down. On. Nedonesl jsi, co? Mm, -mm. Bacha, jdou na nás, bacha. Hm, tak jsme mrtví, rip. Ne, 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 ne. On nám hází zase itemy, to je moc, jako. Mám Hej, hoši. Je po nich, Ej, jo, dobrý, je, dobrý. dobrý jo. Mám pro těba darček, na to máš Matildu. <laughs> Ne, nikam neutěkáš. Bacha, červený a zelený, červený a zelený, bacha. Jo, zelený. To je zmetek. Už to jako chtěl tě ty jo. Ty krása. Jak jsi na tom, kilo? Chceš pomoct? Ty jsi podkopal, že jo? <laughs> jo. <laughs> Dobře ty, viděl já jsem preddi, to, no. Já jsem před vykopal děru on tam patří. Tady ten taky, pojď. Aaaa, ah, to dědam dám, počkej. Au, co mrtvý. Pomoc, pomoc. Petro pojď. Jo, dobře jsme si ho podali. Ježíš, nám nehází ty věci. To snad najdeme víc, než když nás útočí. Jo, no, je to takový... Ne, padl do té Dostává tam, dostává tam, hrozný, hrozný kotel. Já to jdu zastavět, jo. Jdi, jdi, já tam budu střílet, já budu do nich střílet. Budeš zlej, Pedro. Budu zlej, zlej kluk, budu zlej. Tady budu na stráži, rozumíš? Hele, už jde zelený. Ale vedle, bacha je tam. Hej, hoši, já mám žluté tapanky, what Dostal, dostal hit. Gamer? Ano. Vidíš mé boty? <laughs> Máš žlutý, viď? Jo, jo, jo. Na, no, ty irony. Jo, dík. Jo, ale máme zatím nejlepší hrad, by si myslel. <laughs> máme to krásný, rozumíš? Nádherný. Jo, jo. jo, jo. Za chvilku povedou všechny cesty k nám. <laughs> Všechny cesty král. Zatím Čau. to ještě není tak hrozný, ale... bacha, bacha, V případě, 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 nudze má Matildu. Dostal. <laughs> to může takový svých, ty jo. Dostal bacha zleva. <laughs> ještě, není blok, tady není blok. Pojď, pojď. není blok? Kriu tě, kriu tě, Jirko. Jum. Bacha za tebou. A jenom... Dostala. Dobře. Oh, oh, oh. Dobře, Pedro. Dobře, to Pedro. <laughs> tak oni sem chodí úplně jak na porážku. Co tam děláš <laughs> jo za rošťárnu, ty Pedro? Já tady kryju nás. Aby ty jsi někde zakempenej, nebo jak jsi? No jasně, ne. u nás, u, u, u to. Jo. To jsi ty u toho ironu? No jasně. Čau. <laughs> já to mě baví. Hele, já tam rychle jdu, kryj mě, jo? Já kryju. Bacha, jde ti zleva, jde ti zleva. Zleva ti půjde, jo? Díky. Až Až ho trefit, papeně, vedle. A dva. Střel po nich. Pedro, do nich. Jo, jo, jo. jo dobrý, dobrý. Pedro, trhaj. Bacha za tebou. Proč tam hází jablka? jsem třevák. No tak. Jo, dobře. Tohle, bacha, tohle, ej tam tohle? hodně, gameři. stáhni se, stáhni se. Tam to dám, tam hodně, to dám v pohodě. v pohodě. Pravo ještě taky. Já mám Matildu. Hello. Hele, zelený. Bacha, mám Matildu, Bacha je pro tebe Matilda. A pomoc, Nevidím. pomoc. Dost, tam, tady tam, tam někde byla důžeš. Matilda. <laughs> ty máš taky rkošíp, Jo. Jo, nice. Dostal zelený nahytovaný, gameři. A žlutej taky dostal hit teďkon. Okej, okay, mám dvě zlata. <laughs> Down. Já jsem tady nahoře zakempenej. Ty, ty, ale ty nebří, k nám nebří. staví cestu, hoši. Ze strany. Pedro, vrať se. Vidím. Pedro, pojď ho se střelit. Jo. Jirka má taky, Jirka má taky Já nevidím, kde je. Uh, směrem k Villagerovi. Ne, bacha Matilda, Matilda. U, u Villagera, ne. teďka bude u Villagera, nad ním. Já už ho vidím. Má Matildu prej, jo. To je, od sas, bacha, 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 bacha je rýč, nás. Pryč, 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 Je, Matilda tu je. <laughs> Na! Já jsem vybouchl, i s lukem. Já jsem mu dal Matildu sem. Ne, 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 fu, žiju, jo. žiju, žiju, žiju. Zlato se spavnulo, to rychle musím vzít a do domů. Já mu bacha zelený. zelený. Zapte Gamer, bacha, máš na zelenýho. Žlutýho, ne? Až se budeš vracet. Jo, Bacha zálný, jsou irony, super. Ty kráso. Wow, wow. Tohle tam nebylo úplně dobrý teďko. Kelo, kde máš věci? Já zabili právě. Počkaj. Jaj. Pedro, ty jsi je. přežil? Jo, přežil, ale tak Lug? tak. Je, je, mám je Lug, dana, mám, no. ho, mám ho. Já jdem zničit ten, tu cestu, co tu spravili. Bacha, D je zelený. D, jo. Jo, dostal. Čau. Super. <laughs> <laughs> Jestli chceš meč, tak dával jsem mu do čestky, jo? Jirko. Jo, dík. No no to si to kilo zničil Já potřebuji blok, co to je zase <laughs> Tam jeden blok ukopnul, ne? Až já. <laughs> Tak, já Super. si koupím nějaké jídlo Necimová. asi. Jo. U tohle nebylo jednoduchý teď, ta situace naše, rozumíš? Bylo těžký poměrně. Ale zvládli jsme to. Pevná. Ale mě ta cesta nahoře, jako. Pojde, Když... je po něj. Já po ní můžu jít taky, tak počkej. Počkej, já dolů, dole, lebo jeden... Poším, mám 13 železa, já jdu, počkej, já jdu nějaký loky bloky. Uh, počkej, dostávám ti to. Lucky kelo, tebe. Ne, pohodě. Jem tak utěkaj. Ale dávaj si pozor. Na strad, na, ku nám už nevěděl, že jedna potom bezpečně zůstá. Oj, oj! Dolný! Počkat, však do ní střílim. Pomůžu ti. Tu, pryč! <laughs> jo. Musí být už vypnuté, já jsem nevím vystřelil. jak Jo, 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 čtyři. jo, je po něm. Jo? Aha. Okay. Já jsem teď nakupoval, tak se nevnímám. Oh. Uh. Jo. Další jde stavět k nám, nebo? Stej vymýšlí. Hej, Takhle k nám určitě teď nikdo nemůže. Teď fakt jako mám rozlet jak sviňo. Jak svině. <laughs> <Jak svino. laughs> teď mám rozlet jak svině uši. Jo. Koně. Počkat, počkat, oni šli pryč. Oni šli pryč. No, ale staví nějaký žlutý spadný. Ale game Rek nám není jiná cesta, jo? Hoši, ho. hoší, držte mi palce. jsi? <laughs> držte mi palce u zelený. Kryjte, kryjte, Pedro. Co? co? Hodetře, já ho netrefil, jsem spadl dolů, mě se jim U zelených jsou? Ne, game Ring jde zničit to. Jo, jo, Postal. jo, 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 pojď. Pojď je za tebou jenom v ledru, toho sejmeš. Rychle do postel, jo! Dobře ty. Nice. Zničil jsem postel a umřel do, jsem. Nice, dobře ty. nice. No. zelený, jde k nám. Jo. Aaaa, ah, neee! A, no, sorry, kolo, té jsem. Cestě. Dostal hit teďkon. Na té horní cestě? Jo, dostal. Jo, jo. Bude down za chvíli, počkej. Ustal jsem no, Dobře můj. Jirko, dobře, počkej ještě jednu. Nice, dobře, Jump. Pěkně. No scope, jump, headshot, vole. A pak 660. jde, jsem, jde tady další, žlutý, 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 Dostal hit, dostal hit. Jo, pěkně <laughs> Jo, dobře. I jak tím, tam tím, Pedro kempí na celou dobře. Růd, jo. No jasně, tak chráním, já. chráním. Já jsem jako žena v domácnosti, já tady chráním. <laughs> tady, aby tady hořel oheň neustále, víš, života a... Pedro, Pedro, že, žena v domácnosti, ty. <laughs> <laughs> jako nic proti, jo, ale jako žena nevypadáš úplně. Teda. <laughs> Promiň, jako fousatá žena. Ach jo, tak to je pohodička, ale Modrý ty se úplně uh. vloje, jako. Zelený za, jako za chvilku Zelený za chvilku taky. A pak bude fajn je Už jí v pohodě, já to povypínám. Okej. Okay. <laughs> tak schválně, lucky blok? Luk? Pojď. Nice, máš? Jo, jo. Je tam jeden, jedno zlato, je tam v Ender. Uh. Tři dokonce, Pedro. Jo, nice. A mám, víš, okay. jaký look? Explosive, kamaráde. Oh. Oh. Teď to by jsem jen jen mega naší... nebezpečný, jo. Ale to by se dalo oh. naší ženě v domácnosti na obranu. To jo, no. Hm, tak můžeme <coughs> vyměnit. Ženo? Ženo. <coughs> Muži? <coughs> kde pak seš? Kdy pak tě najdu, žlutý, miláčku? Žlutý, žlutý, Dostávaj hity tady, krásně. Miláčku, Nebem, tady kde jsem. pak jsi? Kreu náš příbytek. Tak pojď se, miláčku, já ti dám dáreček k našemu výročí. <laughs> A právě někdo spadl dole. Zelený, no. jsem trefil. Kámo, ty tak dostávají hrozně ty žlutý. <laughs> Už čtyři dostali, chlapci. Oba jsem dola. za tebou, pojď. Najs další hit. Pojď ho ještě jedno, jeden. No, Pedro, dobře. On pojď ještě. Ty krása, kámo, ten dostane jak svině. Vylez, vykoukni, no pojď. Dá zprava do Fakt ty, jo, tak ten ten chci taky. Uh, pojď hele, já se mu na cestě zpátky, Jirko. Pojď na cestě zpátky, už dáme. Mám zase. Ne, můžu. nemůžu, já ta Irony na laky bloky, Škoda. tak to zkusím a uvidíme. No, jo, jo, trefil kámo. Já se ho fakt trefil. Přísám, že a to spadl. Coklo. Ne, asi. Ale další luk. Explosiv? <laughs> ne, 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 dvojkovej. Tak... Jaký je dvojkovej? Co má dvojkový, jo? Uh, <laughs> jakože... Power. Level 2, luk. Hej, možná jsem to ho Jirko, já jsem ho fakt Teda, že no? Tady máš exploziv. explosiv. Hele, na střední není, můžete tam mít klidně to, přes ten vrch. To není, můžete... jo je. Hele, běžte přes ten vrch tady od nás na střed. Sebrat nějakého já tam, já tam jdu v pohodě. Ja, nikdo nikam, budem tady, budeme si povídat. Gamer, ty máš Matildy na cestu. Máš jo, díky to jo. Oh, já to oh, tam zase yeah. nějak vymyslet, jo, tajně. Ty krásně, Wow, dobře Legendary ty, smut. ty jo. Nice. Hoši, dneska mě to baví, dneska mě to baví. <laughs> Prej, mám, mám pocit, že vyhrajem. A tak, když to vydělá takovýhle věci, nedivím se, že si měl takový pocit. <laughs> ale on je asi sejmu, ale teďka. Pedro, pojď já jdu na střed, <laughs> Trefa, jo. kámo, shodil jsem ho. Ne, ne to, je tam. To, no lol, ale viděl jsi to? Kde je tam nahoře? Kdo to tam snipí ze zhora? To jsem já. Výbrne. Čau Jirko, jsem nad tebou. M mohli okay. to jít vypnout, co ty na to? Tak jdem, jdem, já, já bych to, spíš tady sebral, já tak chceš to vypnout, já nemám krumpáč, ale. Počkej, Matildy pošleme. Ale bacha, postel jsem cestu k nám, jo, tak kdyby jo. náhodou... Jo, jdeme, jdeme, jdeme. Tak jdem. Budeš bojovat, já to zničím, jo? Jo, jo, pojď. Jdu na to, jdu na to. Ne, já se ty vole, já se spadnu do. Jo, jo, pojď, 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 pojď. A je to. Je yes, to. nehali o samotě. Jo, super. Nádherná no, zlatá. <laughs> Ach, joši. Počkej, ale ještě nejsou vypnutí všichni. Jo, tady nahoře je. má strančku. Má málo teď. životu. Sejme, jo, a má životu. Má strančku a. Tak tam nechme. Má ubráno, tak počkám chvíli. Hej, co já jsem udělal? Mě tam bouchla Matilda přede mnou, já jsem skočil do té díry nee. se vším. Ty jsi umřel, gamer. A on má luk? Nemá. Ten jeden modrý furt jako žije, jo. On je podle mě někdy zake... <hý> to si robíš prdel, to čo to je za cestu? Hej, viděli jsi... Uh, vy... Hoši. já tady oblejhám střed. Hoši, hoši. Okamžitě naspět, okamžitě naspět, po plachu, u nás. Tak? -e. u nás žutý. Gamer za tebou. Je tu Matilda. Takže... Jo. No, to je, to je žica, tam naše Matilda, Matilda, nebo to je ich... Jo, to je naša. Ne, oni nám ničí postel. Jdu do něj, jdu do něj, jdu do něj. Pojdem. Jo, Matilda už. Tady má, tady jo. Má. Nice. <laughs> wow, to bylo těsný, sa, kámo. Vidíte se, jaká cesta jde od žutých. No. A ten, jo, to nebyl ještě poslední žlutý, ještě jeden je. Wow. Ještě, že jsem si to všiml. Vypnul jsem oh. ho. jsem nice. kámo, i, i, když měl Legendary Sword. A <laughs> <Astraličky. laughs> Kroži... <laughs> jo, já ti dám, kámo, já ti dám, na mě si nepřijdeš. Ještě, <laughs> <laughs> kdyby něco tak je sedm, sedm, sedm těch, jo, goldů v um. Česce. Už jsem sebral. Okay. Jedním k a 7 goldů, jo. Tu už je někdo vyžral. Co tam, teď tam jsou zase, už jsem tam dal 6. Já jsem Ježiš, já jsem koupil, hm, tak dobrý, jo. Dobře, a kde jsou ti dva zelení a jeden modrý? A ah, Gamer je u <laughs> já jsem u nás. Ne, ty jsi u žlutých, bol. To byl někdo jiný? Je já, jsem byl u žlutých. <clears throat> Kamaráde, on je tom, to je ten modrý, pardon. Ok, ne, mám se, přes matku. se pát tady k modrý, nebo co to je? Tak já jdu k zeleným třeba. Jo. Musíme najít. Zelený no. jsou u nás, jdeme, ty jsou tady naproti, gameři. Zelený. To je modrá. To je modrá, jo. tak jdem k modrým. Se jo, podíle. jo, tady mám, už jsem jenom vypnul. Aha, už lupin, ty jsi Už počkej, tak pojď, pojďme k Zelených asi. Tady je, tady je. Ještě tady jeden. Je tam, jo, jo. Gameři, viděl jsem. So. Mm -hmm. máš krumpáč? Mám. Tak pojď. Tak se tady neschovávej ty kulíšku jeden. to je modrý, myslím. Mám přes matlu. To nezničíš. Aha, jasně, už to vidím. Počkej, a modrý kde teda? To je, modrý, ne? Pojď, pojď, sleduj. Ty krásu takových naše. Tak pojď. Kámo, tady to bude dobře bouchat. Počkej, ne, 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 to buchnu, ne, to buchnu. Vy jste u modrých? No, mě to zabilo, no. Yes! Jo, vyhráli jsme, super. Jé, wow. Yes. Ty to je dobře, kdy, dobře Pedro to odhadl, no. Jo, oh, jako dobře se to voda, no, jako dalo se, no, co jsme to zvládli dobře, jako no. Nicméně, já si myslím, že to byla velmi povedená hra a pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, odkazy na kluky jsou v popisku videa a mějte se hezky a já se budu těšit zase na další Let's Play mini her. Zatím, ahoj! Ahoi! Ahoy da! Okay.